Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Já jsem teďka týden nějak netočila, že jsem si dávala trošku tak nějak voraz, ale dneska mám pro vás zase nový video a tentokrát to bude o takovým tom starter kitu od Sally Hansen na gelový nechty, že jdeme se na to podívat. No, vy víte, že já mám nechty svoje takový strašně měkký, lamavý, třepijou se, nikdy mi pořádně nenarostly, hlavně teda ne ukazováčky, ty se mi prostě vždycky hned zlomily. Já mám fakt jako nechty, když to vezmete tak mě a zatlačím na to, tak se mi hned vohne. Já mám strašně měkký nechty, takže mi na nich ani nevydržel nikdy žádný lak díl než nevím, 2 dny, no prostě už třeba i druhý den se mi někdy ty nechty olupovaly, takže jsem lakovala a lakovala pořád dokola, protože mi žádný lak pořádně nevydržel. A když už vydržel, tak to byl fakt úspěch. No a mě strašně lákala tady tahle ta sada od Sally Hansen, s tím, že teda jsem to chtěla používat, že si dám vlastně ten bezbarvý podklad base coat top coat, a přesto si prostě jsem chtěla lakovat úplně obyčejný laky, jako vždycky. A doufala jsem, že teda ty laky na tom prostě mnohem díl vydržej. No a ono jo, já jsem z té sady naprosto unešená, je to přesně to, co jsem chtěla. Vyhovuje mi to strašně moc a už asi nechci měnit. Možná zkusím jako jiné značky, to určitě asi jo, protože mi ty laky mi přijde docela drahý. Jeden za 300 je prostě na mě trošku moc. A tak se asi podívám někde jinde, po nějakým levnějším a uvidím, jestli mi bude třeba vyhovovat. Každopádně chci aspoň zkusit něco ještě jiného, než jsou tady tyhle ty od Sally Hansen. No ale každopádně tyhle jsou úplně bezvadný. A v tom starter kitu byly takhle 3 laky. Takže jste 1, 2, 3, takže base coat, pak se dává tady tenhle ten barevnej a pak ten top coat. Já ten barevnej jsem použila jednou, vypadá moc hezky, ale já mám prostě radši, když můžu prostě ty nechty tak jako střídat a drží to na tom stejně dlouho, tak jak bych chtěla jako tady tyhle ty. Já teďka nevím, jak dlouho psali, že mají vydržet, 10 nebo 7 dní, teďka nevím, ale mě vydrží fakt těch 7 dní. A i s nalakovaným lakem, i ten lak mi na tom, tohle je po týdnu. Po týdnu to pořád na tom drží. Tady teda jsem někde trošku urazila net. Jsem tak jako někde bouchla a tak jako odletěl. Ale jinak ty nechty jsou fakt teďka strašně pevný. Vůbec se mi neohýbají, nelámou. Prostě takhle krásně mi narostly. Já vám sem dám fotku, jak vypadaly zhruba moje nechty, aspoň dílkově, někdy před Vánocema, než jsem teda začala používat tu sadu. No, vidíte, že narostly opravdu hodně a hlavně teda jako ty ukazováčky. Jsem ráda, že mi konečně narostly, že mám takovou jednotnější dílku, že ty nechty vypadají upraveně, vypadají hezky, nejsou takový okousaný. Hlavně nemám furt někde odlouplej nějaký kus laku, prostě celý týden mi to vydrží. Je to úplně úžasný, ani to nezabere tak dlouho to lakování, mě to lakování baví, že vím, že to je hned suchý, že se nikde nevotřu a nemám tam rýhu nebo něco, prostě je to naprosto jednoduchý. No, já mám teda tady tenhle ten barevný lak, tady ten v té sadě byl odstín Wine Nut, je to krásná taková vínová barvička, já myslím, že si fotku. A vypadá taky moc pěkně a držel na tom stejně dlouho jako normální tady ty laky. Já to stejně po té vždycky sundám, protože už mi to vždycky tak jako lehce odroste a tady u těch kužiček už je to takový divný, takže to po té vždycky měním. A zase si dám jiný lak. A to mě baví. Dál v tom kitu byl tady tenhle ten odlakovač s acetonem, který se tu používá na odstranění toho gelového laku. Pak tam byly tady tyhle ty alkoholové ubrousky, které teda i prodávají. A já jsem teda ani jeden ještě nepoužila. Já jsem to trošku obešla. A používám místo toho Alpu. Prostě stará doba, dobrá Alpa a každý alkohol prostě udělá svoje. Ten výpotek to prostě normálně setřete pomocí jakýhokoliv alkoholu a tady ty ubrousky se opravdu nevyplatí kupovat. Přijde mi to zbytečný, je to drahý.
když to můžete nahradit něčím úplně jednoduchým, levným, co máte doma, tak jako proč si kupovat nějaký ubrousky, že jo? Ale mohla bych vám taky jednou vyzkoušet, že jo? Když už je teda mám. No a pak u toho samozřejmě byla teda tady ta UV lampa, která vypadá moc hezky, krásně se tam vejdou ruce. Já mám malý ruce, já bych tam nadspala celý ruce. No já tam vždycky dám takhle 4 a pak palec zvlášť nějak. Krásně to zapeče, stačí na každou vrstvu, je to teda, má to časovač, takže tisknete tlačítko a 30 vteřin vám to běží, pak se vám to zhasne a máte první vrstvu zapečenou. Takže je to strašně rychlý, bezbolestný. No, občas to teda trošku bolí, protože občas jsem takovej matla, hatla, patla, že tu třetí vrstvu, ta první to nedělá, ale ta třetí vrstva, ten top coat, když omylem dám někde na kůžičku, tak to sakra tak pálí. Když si nevšimnu, že mi to někam steklo, tak to pálí jako čert, jak se vám to zapíká do kůže. Ale za chvilku to přestane. Vy to odpilujete tam, kde nechcete a je to dobrý. Ale ta první vrstva to nedělá, když se někde omylem přetáhnu. Takže bacha na přetahování. Nestojí to za to. No, jak jsem teda říkala, vydrží mi to 7 dní, pak to normálně sundám. Sundávání je úplně jednoduchý pomocí alubalu, takže pohodu. Tahle ta sada se dá teda pořídit, myslím, za nějaký, tuším, 3000, což je strašně, strašně přemrštěná cena mi přijde. Ale já jsem měla to štěstí, že někdy dávno před Vánocema byla nějaká akce v Tetě, ale proč v Tetě, v DM-ku. DM-ku, že vlastně jste nakoupili za 900 nějaký produkty od Sally Hansen a měli jste vlastně tuhle tu sadu. Takže vlastně za 900 máte laky a ještě sadu, takže naprosto skvělá koupě. 3000 bych do tohohle fakt nedala. To fakt jako ne, to mi přijde fakt hodně moc. Navíc jako kdo rád šetří, tak tohle asi úplně mu nevyplatí, nevím. Ale zase je to takový pohodlný doma. Má to svý pro a proti, já jsem teda sebrala všechny ty pro, takže mě se ta sada jakože vyplatila. Doufám, že ještě bude třeba nějaká zase takováhle akce, protože ta se mi moc povedla. Když až nějaká bude, tak určitě do toho jděte, protože to fakt stojí za to. Pokud chcete, aby se vám nechty zpevnily, narostly, vypadaly hezky, jsou krásný pak i lesklý, i bez toho to vypadá celé hezky, ale ne na mých nechtech, protože já už mám od toho lakování tak zažloutlý, že to vypadá tak hnusně, když to nemám nalakovaný přes to nic, takže bez barví to nedělám, ale třeba mamce vždycky přijdu udělat nechty a na tom si ani žádný barevný lak ona nedává a vyhovuje jí to a na těch jejich nechtech to vypadá hezky. Je to takový oživený a je to hezký. Takže a teď se můžeme jít podívat, jak teda funguje celý tenhle ten proces. Takže jako první se teda zbavím klasického laku, co mám teda na těch nechtech. A na to použiju teda tady tenhle ten odlakovač od Ebeling, který je bez acetonu. A když použijete odlakovač bez acetonu, tak sundáte jenom ten klasický lak a ne ten gelový. Takže kdybyste chtěli nahoru odlakovávat, tak jenom tímhle. Takhle vám zbyde jenom ten nehet čistě s tím gelovým lakem. Tak, když máme nehty odlakovaný, takže nám zbyde takhle. Taková ta klasická podkladová vrstva a pokud máte ten lak třeba ještě hezky, tak můžete lakovat třeba znova. Ale já už udělám teda nové, protože už to mám takhle od těch kůžiček takový odlezlý, je to škaredý. Takže vezmu si alobal. A na
čemsto strana Petkovsku. Tak. A vezmu si tamponek a ten si nastříhám na 10 kousků. Pak si vezmu odlakovač, tentokrát už s acetonem, tenhle od Evelyn je fajn. A já se takhle vždycky naliju do víčka. Vezmu si ten kousek tamponku a namočím to mě. A pak to takhle přiložím na net. A to pak obmotám tím obalem. A nechám působit. Nevím, jak dlouho. Mě to pak už třeba po chvíli se trošku pálí, takže se podívám, jestli už to třeba jde a uvidíme, jestli teda už to můžu sundat nebo ne. Myslím, že to tak 2 minuty nechávám. Jak kdy. Tak, můžeme se podívat. A už se nám to takhle začne právě odlupovat. A vezmu se teda pomerančový džíko, který bylo i toho. A vlastně takhle to jednoduše odloupu. Jde to jednoduše a čím se nechá to působit, tak tím vám to bude líp. Tak co udělám dál je, že zatlačím vždycky kůžičku, tak aspoň lehce. Případně nehned zapilu, když třeba potřeba někde. Tak. Pak si vezmu olejček na kůžičky. A trošku to namesu takhle, aby jsme trošku zhydratovali ten nehet. Tak. No a takhle to udělám se všema nechtama. Tohle jsou tedy moje originální nehty. Vidíte, že jsou strašně měkký, že to prostě úplně v pohodě ohnu. Jsou strašně křehký, takže hned jak je vždycky odlakuju a použiju ten olejček, tak ten nechám chvilku působit a pak ho jdu pořádně umýt mýdlem. No a aby nám to na to dobře přichytlo, tak já vyzkouším teda tady ten alkoholový brusek. Já vždycky používám tu Alpu a funguje stejně dobře. No, ale tak vyzkoušíme teda to, co je k tomu určený, taky jednou. Dobře reprezentuju. No a jo, to takové. To jako to je všechno, co tam je. Jo, víc je tam, hustý. Tak, já to i takhle předtím udělám. Aby jsme odmastili ty nechty. Fuj, to smrdí, jak ta dezinfekce, co mi dávali při trhání zubu. Takže jdeme na první krok a tady ten mám už teda docela celkem vyschlý, nebo spíš skoro je potřebovaný, takže už se tak jako táhne a moc tam toho není, takže ty první výrosty jsou vždycky jako popatlaný. Aspoň to protřepu, jak to jde. Tak, snad jsme z toho něco vytřepali. No a normálně nanesu teda na nechty jak lak. Snažte se teda vyhýbat tý kůžičce. Tady ten base coat je takový hodně hutný a není tak lesklý jako ten hlavní, ten top coat. Tady to je vlastně taková fakt jako vrstva, aby se něco utvořilo na nechtech. Když to náhodou máte nějaký popatlaný a vrásčitý, tak to vůbec nevadí, protože ten top coat to pak všechno vyrovná. Tady to, pokud už se nám to táhne jako mě. Už
to nevypadá hezky, je to takový hrbolatý, tak jak když máte vyschlý prostě lak, tak se to tak táhne, patle. No, ale ještě to poslouží, než si pořídím něco jiného. Tak, první vrstvu máme, no. A můžeme zapíst. Já teda první dělám takhle. 4. No a čekáme teda, než to zhasne. Tak, pokračujeme ještě pořád s tím basecoatem a dávám druhou vrstvu. Nic jsme zatím neotírali, žádné výpotky, normálně to se na to naneseme. A zase zapečeme. Tak a jdeme na číslo 3. A to je teda ten top coat. A ten není takový vysychací, ten je pořád krásně tekutý, takže bacha na něj. A fakt tady u toho opatrně ani ho nemáte fakt na té kůžičce, protože to pak hrozně pálí v té lampě, když se to zapíká. Takže bacha na to, fakt se mi to občas stane, že mi to prostě někam steče. Znáte to. Takže být opatrný. Vidíte, že už je to takový leskojší a teď zase jenom ani. Zapečeme. A teď se ukáže, jestli jsme někde přetáhli nebo ne. Nic nepálí, je to dobrý. A ještě jednu vrstvu, obou dávám dvě. No a máme nechty teda hotový a zakončíme teda zase tím smrtým ubrouskem a sitřeme vlastně ten výpotek, co vlastně nám udělala ta lampa. Vidíte rozdíl mezi hotovou a nehotovou rukou. Vidíte, že ty věci vypadají mnohem hezčejc. Vypadají tak hezky upraveně, tady to takový strašně matný, škaredý. A tady, jo, tady to vidíte, jak se to krásně leskne, to je velký rozdíl. A ty nechty jsou krásně tvrdý. A teď už si můžete dělat vlastně všechno. Už vůbec nelepijou nic. Takže se nemusíte bát a můžete přes ně normálně lakovat. A já jdu dodělat teda druhou ruku a pak... No a tohle už je teda celý video, já už jsem si nechty jenom nalakovala normálním lakem. Tohle je teda od Avonu Stardust, ne? Nevím, jak se to jmenuje, myslím, že turquoise, něco takového, ale hrozně krásný, třpitkatý a uvidím, jak bude dlouho držet. Jinak on dlouho držel i na normálních nechtech, což je jako mě divný. Takže já myslím, že vydrží celý týden i na těchlech, je to strašně hezky. No a já jsem z téhle sady naprosto nadšená, vyhovuje mi, přesně jsem to, co jsem od ní očekávala, tak to fakt splnila. Jsem z ní nadšená, používám teďka pořád a už asi nic jiného používat nebudu, než nějaký tady ty gelový laky. No, takže tohle už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že jsem vám osvětlila třeba nějaký otázky tady na tu sadu, pokud ještě nějaký máte, určitě pište do komentářů, já ráda odpovím a zase u dalšího videa.